zemi. Dnes mluvím k zemi a říkám, dobrá země s nočními ptáky, tichými, s černými křídly a s opovídanými denními ptáky, se slanými sladkými vodami, jež žijí svým vlastním životem, švitoří a laskají a jsou od přírody nevšímavé. Země, ty jsi všechno, co v přírodě, patří ti dokonce i obloha. A jednoho dne mě schováš jako měkká přikrývka a někde v zapnutých zásuvkách se ztratí jen pár mých fotografií. Mluv se mnou, poraď mi, řekni mi. Řekni mi, že pokud lidé žijí, neměli bychom pro ně truchlit. I když se vám po nich stýská, jako se jazyku stýská po vodě, this is a demonstration of flip for Mac. Žijí, existují v jiných přírodních krásách. Spí, sní, pochutnávají si na ovoci a rybách, chodí do práce, starají se o děti. Země, byla jsem ještě malá a ty jsi uštěšila moje srdce. Když mě hubovali, podívala jsem se vždycky na moře a hned mi bylo lehčí. Potří mě ještě jednou svýl balzámem, abych se zase mohla postavit zpříma a myslet na lásku, jako by mi o ní vyprávěli, jako by vysvětlovali bolest a její nepřítomnost. A v tvé požehnané křtitelnici si toužím představovat naše dvě těla, jeho a moje, spolu a bez bolesti, jako okřídlené bytosti, splývající s přírodou, jež ztrácejí na důležitosti, avšak získávají na lásce. This is a demonstration of flip for Mac. Vítězství trvalé ztráty. Už nikdy nebudeme tím, čím jsme byli na kratičkou chvíli, ale je to vítězství, tahle trvalá ztráta. Zachráněno je pouze ticho listu, když končí den, v které se stmívá, dokud nevzplane neočekávaný požár černé noci. Úlomky života nahradí barvy v popisích snu a místo odstínů světla vyvstanou na dočasné kůži drobné oděrky. Oslepena tím návalem temnoty hledala jsem Boha a dostala jsem jen jediného prstu, abych si ji mohla poškrábat. A nyní triumfují ve svých nejskrytějších místech, protože se tam rodí zásadní myšlenka. Konečně si uvědomuji, že budu prvním, kdo odejde. And the last one. A poslední. Žebřík. Moje This tělo is a demonstration je malý žebřík, of flip for Mac. Který opírám o stěnu světa. Vylézám nahoru a natahuji krk přes zeď. Žebřík se stále víc otřásá, což je mi stále protivnější a chci se raději zcela odat, vyhlít se do zahrad. Už celé dny myslím na hlubokou půdu, koprávy a kořínky veškeré téhle bezostyšné vegetace. Dívám se, ale unavuje mě to, že břík se neustále kymácí, světla v parku znejasňují a nastává noc. Po určitém, ale neodhaleném počtu let bude všechna tato cvičná příprava na chaos zapomenutá. A země se stane prohnilý žebřík, který kdosi zapomněl opřený o zahradní zeď. Děkuji vám.